Kupujeme. Jdeme na místě. Kolik je hodin? Ty vás to byly ta jen tak tak a ty ještě ty věru to... Jsme tady všichni. Hele, tak to máme. Hele, dej tomu 2 minuty, prosím tě. Jo, 2 minuty, jo. Děkujeme. Tak, OK. Čau. A lovka super. Pak pozlačí to. Tohle jediná, to se nebála. Akrobatický, jo, to nás zůstalo.